asi nevezmete. Ne. Tak se s váma chci domluvit. No, na čem? Pojďte s náma, hodíme vás pak zpátky. Ale je zbytečně někam jezdit, já nebudu někde prostě jezdit. Stejně vás budu muset pak předvíst. No, pak jo. Ale já jsem vám říkal, já nejdřív počkám, až mě hodí ten dopis ze schránky a pak teprve si mě můžete předvíst. Tak vás taky můžu předvíst i slovně. Takže ve středu, když se domluvíme, chtěl jsem vám teda na středu, ve 4 hodiny byste se dostal teda kam do České Třebové. Ve středu nemůžu, protože to jdem k psychiatrovi. Dítě tam. Tak by bylo nejlepší, kdybychom to udělali dneska. Já dneska nemám čas, já musím dělat auto, musím ještě dělat na zahradě, dneska fakt čas nemám. Víte, že by to bylo kvůli 2 minutám. No právě. No. 2 minuty a já kvůli tomu strávím tady hodinu cestou tam, cestou zpátky, 2 minuty. To je naprosto úplně zbytečný. Já tam pojedu, aby vy jste si něco napsali a pak jsem zase odjel. K čemu tam je moje účast, když nebudu nic říkat a nebudu nic podepisovat? To nedává smysl, no tak... Za mě to je taky zbytečný, ale je to tak prostě... Je to tak nastavený, protože tam máte tu kameru, tak tam je potřeba, abych tam byl vidět u toho stolu, nebo co tam jde? Je to prostě trestního řízení to tak je nastavený. No, tak to je nastavený blbě a já nikam prostě teďka nic přebírat od vás nebudu. A prostě převezmu to, až mě to hodí do schránky. Pak to teprve budu řešit. Já nevím, proč to posílají vám, abyste vy otravovali mě, když mám jasně dopis na poště. Jako, to je nesmysl. Proč mě potom to posílají, když posílají vás? Ono to přišlo mně do České Třebové v rámci... Ale já to rozumím, ale chápete, proč mě posílají dopis, když vás sem posílají ještě dřív, než já ho vyzvednu? Ne, ten dopis to mě ode mě. Ten, ne. Ten, co máte na poště, tak je ode mě. A ten je tam jak dlouho? Oni mě poslali ten před týdnem. Však já jsem to poslal někdy v září. Na 9. října. Hmm. To bylo ode mě, protože mě to přišlo v rámci příslušnosti, že slovně se potřebujou. No, on tam ještě není ani týden ten dopis. To já nevím, kdy přišel. Já jsem ho posílal někdy na konci září. Já nevím, jak dlouho to trvá, než to přijde na poštu. Tak to bude asi nějaký ztracený dopis. Takže tohle to bylo tam potud. No, já nevím, to je jedno. To přišlo mně a já jsem vám právě posílal výzvu na to 9. října, což je na té poště nejspíš. Jasný, jo. No ale ve schránce to ještě není, takže to ještě není ani platný, jako... Prostě, já nevím, no, nebudu nikam jezdit. Přímhle si akorát přiděláváte problémy, víte to? Nepřidělávám. Přiděláváte? Nepřidělávám. Pojď pak k tomu přihlídnout. Proč soud? Jste řídil. No to jsem řídil, no. No. A co mám společně se soudem? Jde to přes okresního zástupce. No, jde to k soudu. Teď je to přes úřad. S tím úřadem já si to vyřídím. A když to půjde k soudu, jenom dobře. No. Ale vy si přiděláváte akorát problémy s tímhle tady. Tím, že si nevyzvednu dopis? Ne. No, tak až přijde? Tím, že se nedostavujete. Jak nedostavuju? Ještě se nemám nikam dostat. Kolega vám volal. Volání není žádné předvolání. Musí být písemně. A písemně mě zatím nic nepřišlo. To znamená, že nic tady... Jak jsem říkal, řešit. Jo? Mám tady novou výzvu předvolání na váš výslech. No. Je to na středu 18. října. No říkám, ve středu nemůžu. Ve 4 hodiny. No, to máme být ve tři máme být v Litomyšli. Takže to bych určitě nestihl. Kolega vás teďka ústně vyzval na středu, pokud nepřijdete. No nemůžu, teď vám říkám, že nemůžu, já vám to klidně doložím. To je absolutně jedno. Prostě no to není jedno, to je prostě už je zařízené něco jiného, takže když nemůžu, jasně v každý výzvě napsaný, že pokud se nemůžete dostavit bez žádné omluvy a tohle, já se řádně omlouvám, že ve středu prostě nemůžu, takže si zjistíte jiný. Tak řekněte kolegovi, kdy máte čas. No kromě té středy asi mám čas jiný, ale já... On vás vyzve na jiný den. No. Výzva může být i ústně. Pokud vy se nedostavíte, jak na tu výzvu, která je v dopise, kterou jste si ještě nevyzve, ale to je jedno. No je kolega jedno. Vás teďka vyzve ústně. To je absolutně jedno. On vás ústně může vyzvat. Je to všechno v souladu s řádem. Pokud je u toho vyzlidí, tak ano. Pokud vy se nedostavíte na tu výzvu, tak budu předveden. Budete předveden. No jasný, no. To vím, no. A to chcete být předveden? Chcete, aby jsme sem pořád jezdili a pak... Mně je to celkem jedno. Vám, jakože... Jo, vám to jedno. No. Jo, dobře, to záleží čistě na vás, jo? Jasný, ale jo. Tak tam si akorát komplikujete celou tuhle věc, jo? Hodně toho. Uh-huh. Ale to už nechám na vás, jako. To je vaše rozhodnutí.
Takže teda dneska to řešit nebudem, jestli nechcete. Já nemám čas, vážně nemám čas, jako o víkendu fakt nechci jezdit někde na stanici. Po půl hodiny budete zpátky. Ne, dneska, opravdu přes víkend nemám čas. Dobře. A ve středu teda nemůžu, takže když už bych se stavil, tak někdy jindy v tom týdnu. To je co kdy jindy. A vy jste jak v práci? No, já jsem právě ve středu. Jo. To bych se musel domluvit zase s jiným kolegou, který by si vás převzal. Jo, no. Říkám, ve středu jsem odstřítám, já nevím, jak dlouho tam budem. Takže jdeme tomu stejně, jdeme tomu po čtvrtý hodině, no do 4 to nestíhám. Tak se dostavte později ve středu. No tak třeba se dostavím později po té čtvrté, no. Tak řekněte, ale kolego, kdy máte čas. My se vám snažíme víc stříc. No jo, já vám rozumím. A já říkám, že mám být ve středu psychiatra, já nevím, jak dlouho tam... Jakou srandu, jak já mám vědět, jak dlouho tam budem? Můžete mi to říct, jak dlouho tam budem? A vy tam jste celý den. Já nevím, jak dlouho to bude trvat, jestli to bude trvat 4 hodiny, půl hodiny. Na třetí hodinu ve středu. Tak se můžete dostavit klidně dopoledne. Dopoledne jsem práci, to zase nebudu končit zbytečně dřív. Práci jste do kdy, do dvou? Do dvou. Kde děláte? Další. Je. A kdy jindy máte teda čas? No, že říkám, že... Krom středy. Jakýkoliv den v tom týdnu asi mám čas. Já teďka nevím, myslím, že nic nemám jinýho. Na telefonu takže budete? To jsem vždycky. Tak já nevím, no, tak možná, že bych se mohl třeba v úterý. Tak já teda se domluvím s kolegou, co mám v úterý. Že by to s váma teda vyřídil. Jasný, no. A nebo středu po té čtvrté, no, nevím. Tak se teda nedostajte v to úterý. Budem to brát teda, že vám teda takhle ústně teda vyzývám to úterý. Jakmile se teda v úterý nedostavíte, tak budete předveden. Jasný. V rámci předvedení pak může to být zajištěn. No jasný, jo. Vyrůstacím prostředku, kdyby náhodou. Takže jsme teda takhle domluvení. Jasný. Říkám, jo, kdybyste měl teďka půl hodinu, můžete jít s náma, my vás hodíme zpátky. Bude to všechno za náma. Já jim to tam pošlu do Hermanova městce. A nebudem už tady řešit nějaký předvedení případný. Já ho rozumím, ale pořád nechápu, proč bych tam měl jezdit. Je to v rámci toho tam... řízení, jestli no. Musíte pustit se k tomu výslechu. Já vím, že to je kvůli dvou minutům. No, je to úplně zbytečný, no. Já vím, že to no. Nebude. Ale v rámci toho trestního řízení se prostě musíte dostat k tomu výslechu. Jo, no. My se vám snažíme víc říct, kolega vám říká. Já chápu, však já se taky s kolegou normálně bavím a nechci proti vám něco to, ne, ale já... To já proto říkám, že vám sedím aj zpátky, že jo. Nemusíte tam jezdit svým. No já nevím, no tak můžem jet, jestli mě teda hodíte zpátky. Jo. Já hodíte mě zpátky. Jo. No dobře. Tak jo. Tak to uděláme teda takhle. Jasný. Tak jo. Bude to vyřešený takhle. Jo? No jo, no. Co mám s váma dělat? Sedneme. Nepodepíšu. Já asi nepotřebuju nic. Takhle jak jsem asi, no. Tak jo. No. Tak jo. Auto, ono stejně nejde. Takže to jasný. Já to uhnu. Jo. Tak to. No, poslou tu sračku. Dobrý. Jasný.